Po Velikonocích začne oprava první části opěrné zdi u budoucího parkovacího domu na Sosně. Magistrát města Třince získal opět ocenění v rámci projektu Dobrý úřad. V našem miniseriálu Retro se podíváme třeba na první třinecký velikonoční jarmark. Dobrý den, máme pro vás třinecký magazín s datem premiéry 2. dubna. Tento měsíc začne oprava opěrné zdi na sídlišti Sosna. Nejen místní se tak musí na několik měsíců obrnit trpělivostí, související s hledáním parkovacího místa. Město se však snaží najít náhradní řešení. Městská část Třinec-Sosna dlouhodobě patří mezi místa, kde je největší problém s parkováním. Proto se zde vybuduje nový parkovací dům. Ještě předtím je však nutné provést první úpravy. Hned po velikonočních svátcích v úterý 6. dubna tady nastoupí zhotovitelská firma, která začne pracovat na sanaci a rekonstrukci opěrné stěny, která nám drží místní komunikaci. Tato komunikace je jedna z páteřních komunikací na sídliště Sosna. Bude trvat rekonstrukce cirka 2 měsíce. V první polovině července by měla být ukončena a hned na to bude navazovat stavba parkovacího objektu Sosna. Ta bude trvat skoro celý rok až do června příštího roku. Opěrná zeď se bude opravovat po etapách. Jako první se zrekonstruuje právě část, u které bude stát nový parkovací dům, a další části v následujících letech, protože oprava opěrné zdi je finančně velmi nákladná. Musí se opravit jednak povrchová úprava a jednak i nosná konstrukce. To znamená, že dojde k posílení výstuže, odhalení výstuže, ošetření, a až se vlastně všecko tohleto opraví a staticky bude všecko v pořádku, tak se udělá až konečná úprava povrchu té stěny. Všechny tyto úpravy znamenají na jednu stranu postupnou modernizaci ulice, ale pro řidiče to bude znamenat na několik měsíců obrnit se trpělivostí při hledání parkovacího místa. V každém případě to bude komplikované, protože při stavbě zdi bude polovička parkovacích míst na stávající ploše. Takže my samozřejmě parkovací dům stavíme na Sosně proto, protože není jiná možnost vystavět tolik parkovacích míst v této oblasti. Takže myslet si, že na dobu parkování seženeme nějaká náhradní parkovací místa nebo něco takového, to je hodně složité. Situace s parkováním na sídlišti Sosna je dlouhodobě velmi náročná a komplikovaná. I tak se město snaží najít různá řešení k vytvoření dočasných parkovacích míst. Díky pochopení řediteli domova důchodců doufám, že v nejbližších dnech dojde k umožnění parkování na ploše před domovem důchodců, ovšem v předem určených hodinách. Tady bych poprosil, aby opravdu občané dodržovali předepsané hodiny, protože jinak bychom tento způsob parkování museli zrušit. Tam na ploše by mohlo zaparkovat až 20 aut, což znamená, že je dostatečná náhrada při výstavbě zdí. Parkovat se zde bude moci od úterý 7. dubna, kdy se zahájí stavba a dojde ke změně dopravního značení. Budou nainstalované přídavné tabule s informací, že je zde možné zaparkovat od 16.30 do 5.15 v pracovní dny a o víkendech a svátcích po celou dobu. Opět apeluju na ty řidiče, aby umožnili průjezd integrovanému záchrannému systému. To znamená, aby neparkovali v rozích křižovatkách, v křižovatkách samotných, protože ten moment prostě hasičské auto nebo záchranka neprojede a je zaděláno na problém. Jakmile se zpevní opěrná zeď, rozšíří se stavba do prostoru celého parkoviště a začne budování nového parkovacího domu. Nastane ještě větší problém, protože ubude víc jak 30 parkovacích míst. Takže tady opravdu částečně to bude dokryto umožněním parkování na ploše před domovem důchodců. Dále je tady ještě jedna taková možnost, a to je parkování u hřiště asfaltového za domovem důchodců. Dá se tam nakreslit až 16 parkovacích míst, bylo by to opravdu jenom na přechodnou dobu, ale je tam hodně stížený přístup, takže tam nemůže šofér poznat, jestli je tam místo volné, anebo není, takže je to značně komplikované. Uvidíme, jestli bude hlad po parkovacích místech, tak po dobu stavby by se dalo toto parkování takto zajistit.
Další variantou je možnost, že v určitých fázích stavby by se mohlo stát při změně dopravy na takzvaném esíčku. Tam by mohlo zaparkovat až 9 vozidel. Opravdu nevíme, protože tam budou najíždět jeřáby a bude to značně komplikované, ale šlo by to. Tady bych chtěl apelovat na lidi. Opět. Na folvarku je zhruba 260 garáží. Určitě nejsou všechny obsazené a možná by stálo za to zjistit minimálně na dobu té rekonstrukce, protože opravdu ta situace s parkováním nebude jednoduchá, jestli by buď majitelé, anebo zájemci, jestli by si nehledali a neparkovali auta v době stavby na folvarku. Parkovací komplikace na Sosně by měly skončit příští rok v červnu, kdy už bude hotový nový parkovací dům. Parkovací objekt, který se tady bude budovat, bude třípodlažní, do každého podlaží bude samostatný vjezd, bude vybudováno tím pádem nových 82 parkovacích míst. Bude se jednat o ocelovou skeletovou konstrukci, opláštění bude stahokovu a nebude se dělat jenom ten parkovací objekt, musí se dělat i přeložka kanalizace, protože jsme v kolizi a zároveň se nám opraví křižovatka, udělá se taková mini kruhová křižovatka, přístupové chodníky se udělají nově a přibudou i nějaká místa pro přecházení kvůli bezpečnosti chodců. Aktuální vývoj kolem parkovacích míst a pokračující stavby sledujte na stránkách města www.třinecko.cz, kde vás budou ovšem včas informovat. Třinecká radnice opět potvrdila, že patří k nejvstřícnějším úřadům v našem kraji. Po ročním bilancování získal magistrát v rámci projektu Dobrý úřad stříbrnou pozici v Moravskoslezském kraji za dosažení 94% spokojenosti občanů, kteří si sem přišli vyřídit své záležitosti. Do projektu Dobrý úřad je Třinecká radnice zapojena od roku 2016 a jeho prostřednictvím získává konstruktivní zpětnou vazbu. Zjišťujeme záležitosti, například jak byli s vyřizováním spokojeni, to znamená, jaká byla rychlost vyřízení, vstřícnost, ochota zaměstnanců, úředníků, ale třeba i jaká byla odbornost, jak ji vnímají, srozumitelnost toho vyřizování, ale třeba i prostředí kanceláře. V rámci projektu Dobrý úřad je v jednotlivých kancelářích rozmístěno zhruba 80 stojánků s kartičkami, kde vyplní pouze svou mailovou adresu a odbor, který navštívili, vhodí je do boxu, který je u vstupu do magistrátu a potom následně jsou vlastně elektronicky osloveni a vyplní velmi jednoduše vlastně zpětnou vazbu o tom, jak byli s návštěvou spokojeni. O pozitivních ohlasech anebo naopak nespokojenosti s přístupem úředníků je magistrát posléze anonymně informován. Je to pro nás velmi podnětné, je to potřebné, protože my na základě toho jsme schopni reagovat, víme na kterém odboru, kde se co dělo, s čím nejsou lidé spokojeni. Je pravda, že ten loňský rok byl poměrně velmi složitý. My jsme za to druhé místo v rámci Moravskoslezského kraje, za to stříbrné umístění velmi rádi, protože on byl velmi specifický ten rok, jednak samozřejmě pro nás jako pro úřad, protože většina roku vlastně ten provoz byl nějakým způsobem omezen. Ty úřední hodiny neběžely v tom rozsahu, jak měly a bylo to mnohem složitější jak pro občany, tak samozřejmě pro nás jako magistrát. Magistrát se bude této soutěže účastnit i nadále, aby mohl občanům Třince, ale i ostatním návštěvníkům poskytovat co nejkvalitnější služby. Teď pro vás máme další díl našeho miniseriálu k 90 letům města. Milí diváci, vítejte u dalšího dílu našeho pořadu Retro Třinec. Dnes se vrátíme do roku 2005. Nájemní byty ve městě vznikaly hlavně se stavbou sídlišť od 50. do 80. let. Po revoluci se už stavilo minimálně. Jeden z domů, které postavilo samo město, vyrostl v Lišbicích. Takhle to vypadalo na místě bývalé tržnice v Lišbicích přesně před rokem. Dnes tu stojí téměř hotová hrubá stavba nového bytového domu. V současné době provádíme pokládku posledního stropu a měli bychom v příštích dvou dnech nastoupit na montáž krovu. Dokdy by mělo být kompletně hotovo, tedy kdy, jaký je termín dokončení stavby? Termín dokončení je v 8 měsíci letošního roku. Zatím si myslím, že jedeme striktně podle harmonogramu, jednou jsme o pár dní vepředu, jednou o pár dní vzadu, ale já si myslím, že termín by měl být splněn.
Přednedávnem město získalo na výstavbu bytového domu v Lišbicích dotaci od Ministerstva pro místní rozvoj. Jaká byla ta dotace a jaké jsou celkové náklady? Celkové náklady jsou ve výši 32 milionů korun a dotaci ze Státního fondu rozvoje bydlení jsme získali ve výši 19,2 milionů korun. Bytový dům bude mít atypický neobdélníkový tvar, protože jeho půdorys kopíruje tvar pozemku tak, aby pro bydlení byl využit co největší prostor. Bude v něm 37 bytů. Budou to byty vesměs s menší podlahovou plochou, a to do 80 metrů čtverečních. Kromě bytů měly být původně v přízemí také nebytové prostory. V původním projektu jsme uvažovali o využití nějakým komerčním způsobem, obchůdky a podobně, ale nakonec jsme změnili tyto prostory na bytové. 37 bytů bude rozděleno žadatelům o byt z pořadníku, který má město Třinec. V současnosti je v něm okolo 900 žadatelů o byt. Rozhodovat se bude i na základě požadavků Státního fondu rozvoje bydlení, ze kterého přišla dotace. Takovýto výhled budou mít obyvatelé posledního patra čtyřpodlažního domu. Právě tady budou také dva mezotenové byty 3+1 s rozlohou kolem 90 metrů čtverečných. V konečném důsledku by v Lišbicích měl stát dům moderního vzhledu, který ale zapadne do okolní zástavby. Bude vycházet tady z této okolní zástavby, ale bude si zachovávat ten dnešní duch. Úplného dokončení obytného domu a jeho okolí se asi dočkáme na přelomu léta a podzimu tohoto roku. Další reportáž nás zavede na jednu z oblíbených akcí, které nám dnes tak chybí. Bude to úplně první třinecký velikonoční jarmark. Ten se tehdy konal ve Starém Třinci na náměstí Míru. Období začínajícího jara je v Třinci jen málo akcí, které by mohly přilákat ven větší počty obyvatel města. Poměrně dobré počasí a zajímavý program letošního prvního velikonočního jarmarku to dokázal. Letos poprvé jsme pro třinecké občany a vlastně občany z blízkého okolí Třince, protože to nebudou jenom třinečtí občané, jsme vlastně nachystali takové překvapení, vítání jara, a má to být středověký jarmark u příležitostí před velikonočními svátky konany. Má hlavně naladit lidi na tu správnou jarní velikonoční náladu. Velikonoční jarmark začal v 9 hodin ráno. Samotný program se rozproudil popoledni, kdy také přišlo na náměstí ve Starém Městě nejvíce lidí. A co organizátoři jarmarku pro jeho návštěvníky připravili? Představení toho rázu středověkého vystoupí skupina Kalata, pěvecká skupina Kalata, bude mít vstupy, které se budou střídat zase s představením divadelním. Mimo divadelního představení a vystoupení středověké hudební skupiny bylo možné navštívit stánky s nejrůznějšími velikonočními předměty i výrobky rukodělných řemeslníků. Ti předváděli svůj um přímo na místě. Je to moc hezké. Něco takového máme, něco Třinci, poprvé, ještě nic takového nebylo. Pamatujete z dřívější doby podobné věci? Víte co, to jsem tady přišla do Třince a tak jsem byla jednou, tady byla pouť. Tady na náměstí, tam tekl potok přes náměstí, jsem byla mladá, to mě bylo 18. No musím říct, že je to velmi příjemné, opravdu ta středověká atmosféra tady je. Co vám se osobně nejvíc líbí? Kovářské práce, teďka jsem se dívala na zvířatka. Tak to taky to se dalo, no a co mě asi tak nejvíc zaujalo a docela zajímavé bylo, hudba. Neskoušej, neskoušej mě nachytat, uteču, skryju se bez trání, já jsem přece vyrostla pro pány. Děti i dospělí si mohli vyzkoušet například střelbu z luku nebo z kuše. Jako připomínka nadcházejících Velikonoc a jarního období tu nemohly chybět živá domácí zvířata. A tak mohli někteří nejmladší návštěvníci jarmarku poprvé spatřit třeba živou kozu či ovci. Holky, můžu vás vyrušit od jídla? Můžu se vás zeptat, jak se vám tady líbí? Dobře.
Jo, je to tu super úplně. Co se vám nejvíc líbí? Asi ty kuřátka, co tam jsou. Je to tady všechno hezké a si myslím, že to tady je skvělé. Pro děti byl na jarmarku také v provozu skvělý středověký kolotoč, který sice fungoval na elektřinu, ale vůbec neubíral na atmosféře celé akce. Na příští rok plánuje město větší oslavy kulatého výročí svého založení. Doufejme, že jejich součástí bude opět letos úspěšný velikonoční jarmark. Uvidíme, jestli jarmark bude pokračovat. Doufáme, že se občanům líbit bude, jestliže budou pozitivní hlasy tady na tento jarmark. Pokud nám to město Třinec dovolí, můžeme pokračovat. Příští rok by možná stánku mohlo být více a na větší ploše. Náměstí je po rekonstrukci. Máme zákaz vstupu na zelenou plochu kvůli vlastně zase té trávě, která nejméně 2 roky musí odpočívat, aby nabrala síly a byla schopna unést zátěž, dejme tomu, takového jarmarku. Velikonoční jarmark středověkých řemesel se jeho návštěvníkům líbil. Spokojeni byli i organizátoři. Do našeho města přinesl skoro zapomenuté tradice a řemesla. V posledním příspěvku z našeho archivu z roku 2005 se vrátíme k tehdejším sněhovým radovánkám a podíváme se na tradiční kulik. Ačkoliv podle kalendáře by už mělo jaro klepat na dveře, zimě se z našeho kraje hned tak nechce. Všechno zlé je ale k něčemu dobré. Protáhnout zimní radovánky až do března to umožnilo polské mateřské školce na ulici SNP v Třinci a prvňáčkům polské základní školy na Koperníkově ulici. Společný kulik proběhl o sobotním dopoledni 12. března za kamionkou. Jest epidemia grypowa, no i dzieci były chore i takśmy stale zwlekali, już żeśmy raz, chyba 2 tygodnie temuśmy mieli zamówione te koniki, no ale niestety, to jest dla dzieci, a nie dla nas dorosłych, więcśmy czekali, aż dzieci będą zdrowe. Je to takové zvláštní, że w mieście właśnie w Třinci a możemy właśnie na koniku a na saních, a je to strasznie zážitek pro malého, już właśnie wspominał od Lenska, jak jsme byli. Stará polská zimní tradice je dodržována také mezi Poláky v Českém Slezsku a získává si stále více příznivců. Jak vypadá ta organizace, co všechno se musí zajistit, aby to byl ten správný kulik? No tak nejhorší to je ze sněhem, ale jak se podaří sněh, tak potom kulik už nemá taky problém zorganizovat, bo rodice i děti jsou ochotní. A pan Noga koniki dobře živí, takže přežívají z roku na rok, takže potom je dostatek sanek a zapojit to a jechať. Pędzi się aleją tam gdzieś po, no aż na Karpętną. No, czasem jest jakieś nurkowanie w śniegu, no ale to oto jest przyjemniej i weselej. Trávit se dá kulik všelijak. Když už se to na sáňkách vleče, dají se svádět sněhové souboje. Rozproudit krev se dá ovšem také jinak. Jestli je dostatečno zima, tak rodiče se musí dostatečně zagřevat a potom vše baví všechno. Krev v žilách rodičů naopak tuhla při pohledu na některé krkolomné pády. Účastníci kuligu se však nedali ničím odradit. Když to jede rychle, tak to je super a jinak s malýma dětskama to je úplně úžasné. Po hodině nezapomenutelné jízdy se veselá družina vrátila zpátky. Sluníčko bylo prozatím zubaté a tak prokřehlí sáňkaři brzy opustili sněhuláky a sami šli roztát do tepla útulného spůdky. Tam si všichni pochvalovali, jak se kulik 2005 po všech stránkách vydařil. Tak snad vás poslední zasněžená reportáž tohoto retra zahřála u srdce. Na další návrat v čase se můžete těšit zase za 2 týdny. Na viděnou. Ze společenské části Třineckého magazínu je to, milí přátelé, vše. Užijte si krásné Velikonoce s rodinou a příště opět na viděnou.